Vítejte v dalšího pokračování ze hry Hearts of Iron 4 a máme tady opět naši sérii za Alpský protektorát již v roce 1948. V minulém díle jsme dosáhli velkého úspěchu a konečně jsme porazili Centrální evropskou alianci. Jenomže tím naše válka zdaleka nekončí. Musíme ještě porazit frakci Alice. Teď už ale je to vlastně defenzivní válka, protože Alice napadlo nás. Centrální evropskou alianci jsme napadli my a potom Alice napadlo nás a Alice napadlo Centrální evropskou alianci a jo, je v tom trošku nepořádek, možná až bordel, ale prostě jo, teďka se jenom bráníme jako, co tady prostě nás útočí bezdůvodně, že jo? Tak pojďme rozjet čas a jdeme na to. Ovšem, ze všeho nejdřív musíme dorazit tady to nahoře, co jsme na konci minulého dílu už tak nějak nestihli, takže to pojďme dorazit, ale on to asi nebude žádný větší problém, že jo? Protože jako, jasně, americké jednotky jsou silný, ale naše jednotky jsou trošku silnější, aspoň občas. Někdy. No, postupně je odsaď vytlačíme. Možná tam neobklíčíme zrovna moc jednotek, jo, ale vytlačíme je odsaď a to je důležitý. Tak když jsme nějaký dorazili, fajn. No a samozřejmě dnes taky začneme plánovat nějaký ty útoky přímo do Británie, ale to až za chvilku. Až potom, co dorazíme tohleto. Máme volný civilní továrny, začneme teďka vylepšovat německý území, že jo, protože to už teďka taky neoddělitelně patří k nám. Lepšíme to i tady, když tady to území má pocit, že ještě jako nepatří na 100% k nám. Jako teďka ho držíme, ale kdo ví, jestli po přerozdělení to bude taky tak vypadat, jo? A s máme problém, že prostě lidi jsou nespokojení, no, válka se vleče už dlouho, máme 0 stability, ani se nedivím. My stále ale nemůžeme pokračovat v národních zaměřeních, bohužel. Tam jsme prostě zaseklí, no, tam to holt nevyšlo úplně dobře. Jo, prostě Švýcarsko je jeden z těch složitějších států na národní zaměření, evidentně. Takže jako dostat se k té správné cestě, ke který chcete, no, to asi chvilku zabere. Právě kapituloval jeden náš spojenec a to je Řecko, takže tohle je trošku nepříjemný, protože samozřejmě tady dole se stále válčí, jo, a koukám, že přesto Bulharsko, teďka i Řecko a Albánii tak nějak nepřátelé procházejí dál, takže tohle se mi vůbec nelíbí a doufám, že to tam Sověti společně s dalšíma našima spojencema co nejdřív zastavějí. Protože jako my si řešíme teďka vlastní problém, že jo? A nakonec tu obklíčíme nějakých asi dohromady i s tím nahoře, i s tím tady dole. Asi 40 amerických jednotek, takže to je hodně dobrý. Tohle nám dost pomůže. No, tak to se jim to vylodění tady docela prodražilo, že jo? 40 jednotek mít nebo nemít je docela velký rozdíl. Tak, já si já musím dát průchod vojenský přes Polsko. Teď potřebuju stáhnout tyhle ty jednotky normálně. Nechci úplně jít přes moře, jelikož se bojím, že by nás tam mohli hnedka přepadnout. Vyzkoumali jsme torpéda a jdeme zkoumat teda lepší torpédomety, no a zároveň dostáváme vylodění od Britů, ale to asi zastavíme. Sovětské Japonsko kapitulovalo, ani nevím, že něco takového existuje. Ale dobře. Tak, teďka konečně můžeme všechny ty naše armády stáhnout na jedno místo. Někam sem doprostřed a tady si je kompletně reorganizovat, protože už je na čase, jako jo? Už je na čase reorganizovat naše armády a zjistit, jak jsme na tom vlastně. Tak, letecky se teďka bojuje nad Beneluxem, takže tam potřebujeme dostat další letadla. Máme ještě proudový na skladě? Nebo ty se rovnou doplňujou? Ty se asi rovnou doplňujou, že jo? Ty se rovnou doplňujou, tak nic. Tak jo, asi je máme jeden na skladě, protože najednou tady jedna letka má strašně malý dolet. Taky tam pošleme, 44 asi proudových stíhačů teda, předpokládám. Ty to tam sesekají normálně. Letecky to tam sesekají. Turecko kapitulovalo, což taky nevím teďka, jestli je dobrá zpráva nebo ne, spíš podle toho názvu asi je to špatná zpráva. Jako teďka se věci trošku změnily, jo, jako těžko říct, kdo s kým vlastně je teďka. Tak, Britové se vylodili se 3 jednotkama, tak to dorazíme. Další Řecko kapitulovalo, protože proč by jich nebylo víc, že jo? Tak máme taky už na skladě jednu atomovou bombu, což je velice dobrá zpráva a myslím si, že ji dneska využijeme. Jenomže na ně je potřeba přeci strategické bombardéry, že jo? Ale my nějaký máme. My máme strategický bombardéry, navíc mám takový pocit, že strategický bombardér je i ta raketa. Mám takový pocit, že se počítá. Tak, vyzkoumali jsme nový lehký baterie pro lodě, to je super, tady jdeme zkoumat dál, další boosty. Potřebujeme vyzkoumat ty nejlepší lehké baterie a potom konečně začneme pracovat na vlastních lodích, jo? Už se to blíží. Jo, počkat vlastně, když my jsme v minulém díle získali hromady lodí, kde jsou? My jsme přeci při tom přerozdělení získali úplně hromady lodí, tady! 300 lodí to máme na sobě, paráda! 59 velkých lodí, dohromady 311 lodí. Jsou tady japonské letadlovky, vyzbrojení letadlama, jsou tady německé lodě, je tady Bismarck. No, tohle to je hodně pěkný. Tady potom máme japonské lodě, Haruna, Kongo. Máme lodě prostě úplně odevšať, takže teďka je na čase je poslat sem k druhé flotile, spojit je a jít bojovat, protože je na čase Brity porazit i námořně. Letecky jsme je porazili. Mají nějakých 3000 až 4000 letadel, což na Brity je strašně málo. I Američani mají 2000 až 2700. Tak, tady to teďka pěkně spojíme všechno dohromady. Naprosto šílený počet lodí, 400 lodí. Teď je necháme automaticky rozdělit, protože tohle to jako tímhle se prohrabovat by nešlo. Takže automaticky necháme rozdělit na více flotil. Takhle na 8. A teď je pošleme útočit kolem Británie. A největší agresivita, jo? Takže... takhle. A běžte do toho. A potřebujeme tam dostat ještě letadla, abychom tam pomáhali letecky. To znamená, tyhle ty stíhače půjdou... Jo, počkat, to má zrovna ten generál, tak to ne, ty necháme. Tady jsou strategický bombardéry, ty si přesuneme takhle sem. Protože s nima zaútočíme teďka na přístavy. Můžou i ty rakety útočit na přístavy? Nemůžou. Ale bombardéry můžou, takže to udělaj. Tím donutíme Brity věc přístavu a pak si s nimi dáme bitvu, že jo? Už se tady koukám, bojuje docela dost. Jo, námořní souboje právě začaly. Teď se pojedou opravdu ve velkým a já potřebuji dokoupit palivo. Spousty paliva. Z Venezuely ideálně, protože tam má hodně a zbytek ze Sovětského svazu. Továren máme dost. No, tak teďka ty boje najíždějí úplně všude. Ztráty budou extrémní na obou stranách, to mi je naprosto jistý. A tohle ty námoří souboje budou ničivý i pro nás. Ale něco z toho vzejde, no. Doufejme, že vítězství naše. Tak, kolik to máme tady letadel? 140. My nějak jako zpomalujeme s výrobou letadel, takže... nebo je rychleji ztrácíme, to je taky možnost. Čína si nárokuje Indočínu, to nás úplně nezajímá, i když počkat vlastně, to je naše území. Tam máme naše loutky. Nechte je bejt. Těch konvojů tady okolo. Neskutečný námořní souboje tady jedou. To ani není možné prostě všechno sledovat. Podstatný je, jestli vyhráváme námořně nebo ne. Spíše bych řekl, že si vedeme celkem dobře, na to proti komu bojujeme, jo? Tak, vyzkoumali jsme lepší boosty pro naše lehké baterie, tak jdeme vyzkoumat ještě lepší lehké baterie. Ať pak opravdu naše torpedoborce budou nejlepší na světě. Tak, co naše armády? Už se tady spojili u sebe, takže teďka je potřeba to reorganizovat. No! Horské jednotky chci všechny na jedno místo. A ostatní potom tak nějak pospojeme dohromady, abychom nemuseli mít nasazený všechny generály. Ideálně prostě, abychom mohli mít nějaký generály v záloze. Takže tenhle ten s tou zelenou armádou pobere ještě 7 jednotek, takže takhle. Tu máme armádu o 30 jednotkách a to zamíří do Paříže. Tak, další generál, který můžeme mít taky 30 jednotek, má teďka 18. Takže mu přidáme takhle 9 a ještě 3 potřebuje. Takže takhle a máme další armádu o 30 jednotkách. Ty si to zamířejí zatím někam sem do Francie. Tak, další generál může mít 24 jednotek a má teďka 18. Ale já potřebuji taky odpojit ty horské jednotky, takže to ještě moment. To ještě jinak uděláme. Tak, takhle horské jednotky půjdou jinam. To znamená, že ten generál, co má zelenou armádu, potřebuje ještě 4 jednotky doplnit. No zatímco my se tady budeme takhle v klidu reorganizovat naše jednotky, tak lodě budou... provádět tvrdý souboje, že jo? A všechny přístavy jsou ochotní jim pomáhat s opravama, samozřejmě. Tak, dáme dělat víc děl proti letadlových, protože ty nám nějak chybějí. A potom podpůrné vybavení. No jako vidím tam spíš vítězství, když se takhle podíváme, to skoro všechno to jsou vítězství, až na výjimky, když jsme tady ztratili hromady lodí. No... mají 368 lodí naši nepřátelé. Bylo by špatný ztratit veškerý námořnictvo v těch soubojích a nedostat se k Britům, takže já radši už teďka dám připravovat invazi do Británie. Ideálně sem takhle k tomu přístavu. Protože potřebujeme se tam nějak dostat, že jo? Tak, zatím zpátky k našim armádám. Jo, takže tenhle ten generál má teďka 13 jednotek, protože už nemá ty horský, takže mu přidáme dalších pár, takhle, ještě 4 potřebuje. Tak, máme další plnou armádu o 24 jednotkách. Tyhle jednotky budou mít za úkol si to zamířit k našemu spojenci, k Rumunsku, protože tam potřebuje pomoc, evidentně. Ačkoliv tam budou teda šílený zásoby. Spíš teda nebudou ty zásoby, no, to je ten problém. Tak, další generál má tím 9 jednotek, už má 12. A těch 12 půjde na ochranu přístavů, takže takhle. Všechno zbývá tenhleten, ten se dá pod polního maršála a zůstává nám 16 jednotek, to jsou ty horský. Ty zatím zůstanou bez velení u hlavního města, kde ty teďka nepotřebujeme. Tak a hlídání přístavů se rozšíří ještě na nově dobitý území. Jsou tyhle ty německý území plus tohleto. Jak oni nám tady Sověti sebrali něco? Ne, tohle si nenárokujeme, aha. To se tam nárokuje, kdo se tam nárokuje, tyjo? To je Litva? To je asi Litva, s nějakou hodně zvláštní vlajkou. Tak a my zkusíme hnedka invazi, jak nebudeme moc, protože námořně nevím, jak dlouho to udržíme, že jo? Britové mají 350 lodí a Američané jsou na tom podobně. Máme 348 už jenom, ubývá to hodně rychle, ale vylodění se nám podařilo spustit taky bez problémů a velmi rychle. My se tam k ním dostaneme. No výborně. V tom Londýně ty jednotky tam? Proč jsou bez síly? Ty tam teďka spavnuli, ne? To je museli teďka nasadit ty jednotky. Že jsou takhle bez síly. No, hádám, že oni je budou potřebovat, protože my sem ty armády dostaneme. Tak, a tato zelená armáda se tady teďka rozmístí a připraví si okamžitě ofenzivu. A my potřebujeme dobít ještě nějaký další přístav, ideálně tady napravo, abychom měli dost zásob, protože ten jeden přístav nám nestačí, že jo? Takže útok. A tady ten přístav dobijeme co nejdříve. Plus teda, uděláme si tady prostor na manévrování a dobijeme si ještě tady to území nad náma. Tak, výborně, ten přístav bude náš. Vyzkoumáme jsme nový torpedomety, super, tady jdeme zkoumat ještě novější. Jo, letadla ale potřebujeme teďka dostat, no, máme nějak málo letadel zase. Opět, než naplno rozjedeme tu výrobu těch proudových stíhačů, tak hádám, že tu jsou trošku problémy, no. Oni teda mají strašně slabý dosah. Ale hádám, že když už dojde na boj, tak budou extrémně efektivní. No ale nic, co by jim zlepšilo dolet, už nemůžeme vyzkoumat. A nadizajnat proudový letadla bez těch proudových motorů by asi nebylo úplně ono, že jo? Takže bychom to vyloženě pojmuli jenom jako takový klasický moderní stíhače. Tak, vyzkoumali jsme nějaký boosty pro torpéda, to je super. Tady jdeme zkoumat dál, samozřejmě s námořníma zkušenostmi, protože ty okamžitě vyletěly na 500, jo, jako tam není co řešit. Námořní zkušenosti šly okamžitě nahoru, takže tady dáme nějaký boosty pro naše admirály. Dáme si tady třeba... No, lepší zisk námořní zkušeností nemá cenu. Dáme si rychlejší opravy lodí a dáme si lepší boj pro velký lodě. Nebo to bylo naopak pro torpéda, tohle co jsem teďka dal. To je spíš pro torpéda, aha, tak to jsem dal boosty pro torpéda, no tak. Ale těch malých lodí tam máme hodně, že jo, který musí používat ty torpéda. No, s úspěšným vyloděním v Británii nebude zase takový problém Británii donutit ke kapitulaci. Vyzkoumali jsme nový lehký baterie, ty nejlepší, aspoň zatím pro nás nejlepší, takže teďka další boost ještě pro torpéda, jo. A máme volný opět civilní továrny, takže dáme vylepšovat dál naše území. Těch radarů, potřeboval bych nějaký radary tady na sever Francie. A potom potřebuju stavět další, no, reaktory dáme stavět. Teďka je otázkou, zda se nám ještě vůbec vyplatí poslat atomovku na Londýn, když už tam jako jsme takhle blízko. Myslím si, že to asi ani nevyplatí teďka pro nás. Pokračujeme v námořních soubojích. Jsou teda pěkně intenzivní. Ale jako stejně, my těch námořnictvo potřebujeme nějak odstranit, protože až vlastně padne Británie, tak se musíme dostat nějak do Ameriky a tady stejně ty britské lodě budou nám stále překážet, jo? Ovšem, jak vidím ty britské jednotky a jak vidím, že Britové mají nějak málo jednotek asi, kolik jich mají? Vlastně 85 až 169, já si myslím, že možná můžeme dát ofenzivu a normálně zničit. My v dnešním díle je úplně zlikvidujeme, tak jedem, pojďme do nich. Námořně to zvládáme, i když jako ztráty jsou neskutečný, to je jasný. Ztráty jsou neskutečný na obou stranách, bych řekl, námořně. Tak, možná to bude chtít ještě jednu armádu dostat do Británie. Takže tahle se přesune do přístavu. Jako území budeme mít dost za chvilku jako na to, abychom tam dostali další armádu, že jo? Aby tam jako přežila i co se týče zásob. Tak, jedem. Jo, námořní nadvláda všude okolo. Kompletní námořní blokáda Británie. Skvěle. Tak a tahle ta armáda potom pomůže zajišťovat tak nějak ty hranice. Tak, dál tu máme naši armádu tady v Rumunsku, kde samozřejmě je taky docela problém. Ovšem tady je hlavně problém se zásobama, takže já potřebuji průchod přes Sovětský svaz. A zaútočit spíš někde tady ze zhora a dobít ty území, které tady získali Američani. Jak to vypadá v Číně? Tam to vypadá celkem dobře, i když by to samozřejmě mohlo být i lepší. Ono samozřejmě, až padnou Britové, tak to udělá strašně moc, jo? Jako všude, protože Britové budou mít rozházené jednotky úplně všude. Takže tohle jim dost ublíží. Plus tu nějaké jednotky přímo ztratějí a určitě i nějaké jednotky celkově ze světa začnou rychle stahovat, nebo už je určitě stahujou sem. Už od té chvíli, kdy jsme se vylodili, je určitě stahujou sem. Takže jo, jinde jim najednou zase budou chybět. Tady to bude problém s těma Američanama, koukám, ale snad si poradíme. Bylo by ideální to tady někde takhle přeseknout a potom dobít zpátky pro Sověty Krym. No, tady už prostě jenom ženeme ty britské jednotky před sebou a totálně je sekáme. Paráda, Británie kapitulovala, získali jsme nějaké jejich vybavení, bohužel. Ta samotná kapitulace nestačí k tomu, abychom získali i jejich námořnictvo, které by se nám opravdu hodilo teďka. Kdybych věděl, že ho získáme, tak bych jako rovnou, že jo, jako co nejdřív získal nadvládu tady a zkusil získat hlavně ty jejich lodě. Ale bohužel to se nedá takhle rychle. Tak, každopádně porazit Británii nám nezabralo moc času, alež tu máme další území okolo, který potřebujeme dobít taky. To znamená, že potřebujeme 4 jednotky, jdou na vylodění z Liverpoolu sem, na tenhle ten ostrůvek. A další jednotky, další 4, půjdou na vylodění tady ze zhora sem do Irska. Protože my se potřebujeme taky dostat do Irska teďka a odstranit tady další jejich námořní základny, který tady mají, že jo? My potřebujeme vlastně ještě jedno další vylodění a to dát sem nahoru na tyhle ty ostrůvky. Koukám, že Dánsko se u sebe nechává nějaké americké jednotky, ale dobře, budeme zatím respektovat dánskou neutralitu. Kdo tady bojuje? Co to tam je, tyjo? Jo a jo vlastně, Norsko je kominterna, no jo. Proto se tam Italové vyloďujou. Stále ještě nějaká, jakoby Itálie proti nám se snaží existovat. Což je odvážné. Tak, jak to teďka vypadá s jednotkám? Britové mají 37 až 95, no trošku se jim to snížilo ten počet. Co se týče letectva, tak od Britů už se teďka nemusíme bát, i když jako sami máme teďka problémy s letadlama, že jo? Protože kompletně přecházíme na ty proudový a samozřejmě sebou nese i určitý nevýhody, no. Bohužel tu chybí nějaký další výzkumy, které bychom potřebovali třeba pro ty proudový letadla, aby měli větší dosah. Jakože, jo, jenomže tady prostě už ty výzkumy bohužel končí, což je velká škoda. Rok 1946 a dál už tady nic není. Proto mám třeba o dost radši mod RT56, ale zase když tahle série začínala, tak RT56 ještě nebylo aktualizovaný. A popravdě ve chvíli, kdy natáčím ten díl, stále ještě není aktualizovaný, jenom beta verze. Což je taky hratelný, ale není to úplně ono, že jo? Samozřejmě, když budeme mít nějakou sérii z modu RT56 beta, tak ta série je, jako by tam větší šance je skončit tím, že ten mod dostane aktualizaci. To se nám takhle u základní hry nemůže stát. Tak, tady jsme zlikvidovali nějaký americký železniční dělo a dokonce jsme ho získali, paráda! Tak rovnou tenhle ten generál ho dostane jako bonus k sobě. Když už si ho dobil, že jo? Tak, tady pokračujte. No výborně. Tenhle ten náš útok tady se vyvíjí velmi dobře. Jak to vypadá s vyloděním? Jak zkoumáme nějaké nový torpedomety, jdeme zkoumat ty úplně nejnovější, ty nejmodernější a taky máme volný zase civilní továrny. Což znamená, že já dám teďka dělat pročetalový kanóny na území Německa. Původně Německa, že jo, teď už je to naše neoddělitelné území. Vlastně celkově jak to vypadá se spourám. A potom jsme v jednom díle s ním měli trošku problém, tak se pak jako stabilizovalo, že jo? Ale no, jsou ještě trošku problémy se spourama. Chtěl by to vyzkoumat možná lepší vojenskou policii? Aha, tak lepší už nebude, no. Vyzkoumáme lepší vlaky. Tak, tady teda jdeme na vylodění. Hnedka 2 vylodění na jednou, proč ne? Koukám, že ostrůvek dobijeme bez jakéhokoliv odporu. Tam je důležitý ten přístav pro nás, jo, hlavně. Tak to by bylo, to znamená, že teďka tyhle ty jednotky půjdou na další vlodění, který půjde tady odsaď ze zhora, sem, na tenhle ten ostrov. A tady tahle ta armáda se... Jo, tady je potřeba dobít ten přístav určitě, za každou cenu, jinak ty naše jednotky tam ztratíme. A tahle armáda se zatím připraví tady v přístavu, ať se tam pak může přesunout na pomoc do Irska, že jo? Jsou další britské jednotky, ale podívejte, jak jsou demoralizovaný, prostě nemají sílu bojovat. Tak, jdeme další boosty na lodě zatím a tahle armáda se teda přesouvá do Irska. A jelikož vlodění bylo takhle úspěšný v Irsku, tak to znamená, že i Irsko za chviličku si myslím, že dobijeme. Tak, tady potom invazi, jakmile to půjde spustit, tam nejspíš nebude nikdo, kdo by nás zastavil. Tak, tahle ta armáda se tady potom naplánuje útok, takhle přes celý Irsko a dorazí to. No, tady jsou ty americké jednotky a tady to vypadá jako toho Ruska, je to byla v pohodě. Jo, Krym už tam snad dobijou sami, to si myslím, že nebylo potřeba pomoct. Takže se podíváme spíš tady k Rumunsku, že jo, kde ty potíže jsou větší, jako. Tady je obrovská Itálie. Co ta naše Itálie jinak? Ta nemá stále žádný vedení. Má jakou prostě antifašistickou radu, ale ten stát zároveň za chvilku bude fašistický sám od sebe, takže... Jo, ta antifašistická rada je zřejmě vede k tomu, aby se stali opět fašistama, což je celkem zajímavý. Co tady je za vlajky? Čína má novou vlajku? Fakt, že jo, Čína je demokratická přímo. To je neobvyklé vidět něco takového. Tak, tady dorazíme přístav jeden a spousty jednotek jejich samozřejmě. Tak, paráda, no a pokračujeme dál. Tady to bude ještě, aby ten generál si přímo vytvořil asi ofenzivu takhle a zarovnali jsme to až sem, že jako dobijeme i část Bulharska. Tak, jak to zatím vypadá tady? Tenhle ten ostrov jsme dobili, paráda. Takže teďka odsaď, kam se to můžeme zamířit dál. Tady už není kam, tady už všechno máme pod naší kontrolou, tyjo. Jako byla by možnost zahájit válku v Africe, jenom přemýšlím, jestli to pro nás je výhodný, protože abychom vyhráli válku, tak potřebujeme porazit ještě Ameriku i Čínu, no. Nejvýhodnější by pro nás bylo nějak zaměřit se to směrem do Ameriky, ale no, tady kde? Tyhle ostrovy by to chtělo dobít, Azory. Jo, to by nám asi pomohlo, takže tahle ta zelená armáda se teď přesune. Tady jak stojíme je přístav? Jo, je tam přístav, paráda. Tady celá tato zelená armáda se přesune do Francie. Námořně jsme na tom jak? Tady se ještě trošku bojuje, ale v podstatě jsme vyhráli, že jo? Tak teďka jako když ani nemají přístavy, nemají kde doplnit své lodi, tak je jasný, že vítězství je naše. Tady zahajte ofenzivu, doražte to Irsko. Když teda tady nějak zvláštně máme... Počkáte, já jsem tady nenechal rozdělit správně ty jednotky, aha! Ne, neutočte ještě. Jenom nejdřív se rozmístěte a naplánujte si útok, to bude lepší. Jsme ještě potopili nějaký konvoje, super. Další námořní bitvy. Kolik teda vlastně Britům zůstalo lodí? 320 až 323, no to není zrovna moc. A Američanům taky kolem těch 300, něco málo přes 300 teda. A nám zůstalo kolik? 340, no tak to je v pohodě stále ještě. Co je tohleto? Vylodění v zádech od Američanů, takovýhle... Slabý trik. S tím si poradíme. Tak, co tahle ta Itálie? Jako, ona tady je ta možnost tu Itálii jít jako anektovat, ale zase tady je možnost, že by ta Itálie se mohla stát fašistickým státem a v tu chvíli by byla silným fašistickým státem v Evropě a tím by splnila podmínky pro naše další národní zaměření. Jo, a to by bylo super. No, bohužel, no, národní zaměření. Trošku mě to trápí, že jsme si je tak nějak pokazili. Takový námořní souboj tady další. Tak, kde pokládáme naši armádu? Jo, tady se čeká na tu ofenzivu do Irska, to můžeme zahájit. Tahle zelená armáda už je ve Francii, paráda. Takže teďka se přesuneme sem do Portugalska. Tady by to chtělo, když jako Portugalsko je... to, co je, jo. Jmenujou se tak, jak se jmenujou, Iberian Socialist Union, tak by bylo ideální, možná kdyby se s tím Španělskem spojili do jednoho státu stejně. Jsou to oba komunistické státy. Není důvod se tady nespojit. Tak, a jak to zatím vypadá tady v Rumunsku? Tady to vypadá, že se to říká taky o nějakou tu ofenzivu. Tak jdeme na to! Největší agresivita a proražte tam, co to jenom jde. Letecky teďka už se moc bojovat nebude samozřejmě. Boje se ještě teda nad Jugoslávií, takže tam ještě zkusíme přesunout... Nemáme co vlastně. Nemáme co přesunout. Tohle... těch 500 letadel. Jsou ty proudový, tak ty si tam s tím poradí docela jako rychle, si myslím. Ty je tam rozsekaj. Počkat, co tam je za ztráty? Jo! Ty proudový stíhače jsou neskutečně ničivý, neskutečně. Právě kapituloval Irsko, což je velice dobrá zpráva pro nás. Další náš nepřítel byl poražen a ještě dorazíme ty britské jednotky tady, které tu zůstaly. No a tím tak nějak jako si zajišťujeme, aby Evropa opravdu byla pro nás bezpečná, že jo? Nějakých 8 britských jednotek, no vzhledem tomu, že noví už asi trénovat moc nemůžou, tak tohle se počítá, že dorazíme. Tak. Teďka ty jednotky, které jsou tady v Portugalsku, budu chtít, aby začaly plánovat novou invazi. Odsuť sem na tyhle ty ostrovy, to znamená také, že námořnictvo se přesune. Tady už není žádný důvod to hlídat, protože stejně nepřítel tady ani nebude nejspíš. Nebude tady s kým bojovat, takže si přesouváme sem. Tady začneme teďka bojovat s nepřítelem, pokud tam nějaký nepřítel vůbec je. Pokud tam není, tak jenom získáme námořní převahu, abychom mohli provést naši invazi. Potřebujeme takhle postupovat dál. Když se podíváte, jak naše lodi nemají dostatečně dosah na to, abychom se hnedka vylodili na východním pobřeží u Ameriky, jo? Bohužel. Takže musíme postupně nejdřív dobít nějaký přístavy, nějaké ostrovy, které jsou v cestě. A taky tady potopit nějaký nepřátelský konvoje, protože proč ne? O, ten náš průraz do tady těch území je trošku větší, než jsem očekával. Jsem ani nečekal, že dojdeme až takhle daleko, já to chtěl jenom zarovnat s tím Bulharskem, ale dobře. Musíme si to tady teda vyřešit komplet, že jo, nějaké jednotky tady jdou vlastně do obklíčení. Docela dost jednotek tady jde do obklíčení jejich. Paráda. Tady nám znova ožívá to naše Řecko, my máme takovýto červený Řecko jako našeho spojence. Ty vstoupili k nám do frakce. Tak, Istanbul je dobitej, to je velice dobrá zpráva, velice důležitý strategické místo. A teďka teda zastavíme tu ofenzivu na chvilku a připravíme potom další, kterou zautočíme takhle dál. To ta Albánie tam, fašistická Albánie, je Albánie silný stát? Není. Sakra! Velká škoda. Jak máme tu výzkum na nejlepší torpedomety, což je úplně super, takže dáme další výzkumy pro lodě a navíc je to pravá chvíle už konečně nadizajnovat lodě. Akorát ještě dáme teda další výzkumy, dobře. Zase za námořní zkušenosti ještě máme hodně. A teď tedy potřebujeme nadizajnovat vlastní speciální torpedoborce 1944. Máme tady. Takže, chci k ním nejlepší lehký baterie, ještě jednou nejlepší lehký baterie, nejlepší torpedomety, ještě jednou nejlepší torpedomety, ještě jednou nejlepší lehký baterie, jo, až takhle namakaný ty naše lodě budou. Nejlepší pročetavou obranu, řízení palby 3. úrovně, radary 4. úrovně, torpedomety 4. úrovně, motory 4. úrovně. V podstatě jsou to torpedoborce nejlíp vyzbrojený, nejlepší vybavení, jaký vůbec můžeme mít. Jo, pěkně jsme si to vyskoumali, protože že jo, nemuseli jsme nijak spěchat, když máme lodě, které jsme získali z ostatních států. Tak, prostě to tam naklikáme, zrušíme tu výrobu konvojů, která v tuhle chvíli není tak důležitá. Ještě tam dáme další torpedoborce, kdybychom dobili další přístavy. A teďka vojenský továrny, který máme volný, zaměříme do podporného vybavení, kterého máme málo, do zbraní, kterých máme neustále málo a potom do těch strategických bombardérů. Vyskoumali jsme nový vlaky, to je super. Tak si vyzkoumáme teďka logistické roty, třeba se nám ještě budou hodit, kdo ví. Jo, tady si teda plánujeme, aha, už máme naplánovaný útok, tak jedeme zase dopředu. Zatímco tady budeme dobíjet, tak si spustíme jednu invazi. Jo, děláme to docela dost najednou, ale proč ne? A ještě potřebujeme designovat nový letadla. No, konkrétně mi teďka jde o tyhle ty střední. Počkat, ne střední. Jo, vlastně jo. Jo, střední chci, ano. Střední proudový bombardéry. Takže začneme tím, že jim tam dáme 4 proudové motory, oh. No, dolet je slušnej v tomhle případě, tady je situace trošku jiná. Tak, tyhle ty bombardéry budou potřebovat samozřejmě bomby. To je základ. Co nejvíc bomb. Dvoje můžeme dát, to je maximum. Tak dál přidáme... No, co jim ještě přidáme? Tyhle ty menší bomby. O jo, asi proč ne? Takže takhle. No, tyhle ty taktické bomby už nemůžeme, takže dáme ještě možnost namontovat na ně torpéda. A ne, nebo ne, řízený, počkat, co to je? To jsou nějaký řízený rakety, jo? Proti lodím, tak jo. Aha, takže tohle zase nám teďka svítí, že to asi nemáme tam dávat. Tak, dáme tam ještě průzkumné kamery. Ne, to nemá cenu. Nemá cenu to nějak přehánět tyhle letadla zřejmě. Takže prostě opravdu jenom na bombardování jednotek a na řízené rakety proti lodím. To stačí. K tomu elektronika, tady to zase bude trošku víc jako namakaný. Zaměřovače bomb, obrany věže pochopitelně musí být. Co má největší obranu? Zdá se, že tyhle ty kanóny obraný, tak jo. Tak je tam dáme, můžeme dát ještě jedny? Můžeme, tak je tam přidáme. K tomu speciální moduly a to znamená... Lepší pancíř? Ne, protože to nám sníží dolet a já potřebuji tady zachovat co největší dolet, takže dáme... dáme si tam opět takový ty palivový nádrže, který se dokážou jako zatáhnout. A ještě elektronika... Navigace, rádiem a to je všechno, stačí. Ideální. Proudový taktický bombardéry. Takže začněte na nich pracovat. Ale budu chtít ty proudový strategický, jenomže k tomu teda místo logistických rod potřebuji vyzkoumat ty strategický bombardéry lepší, což zatím nemáme, takže jdeme na to, jdeme zkoumat. Tam jsem trošku jako to zanedbal, no. Bohužel. Tak, naše boje pokračují. Koukám, že zase se nám nepřítel vrátil z Istanbulu, ale zase mi tady dobíjíme zpátky to Řecko. A potřebujeme tam přesunout teda ještě jednu armádu, která se postará právě o ten Istanbul. Takže jedeme tam. A i tahle armáda by mohla asi dostat svoje železniční tělo, ne? Počkej, to jsem dal špatný armádě, takhle. Výborně. No a tady... Jo, tady je to masakr. Tady nikdo nemá zásoby, ale... Řekněme, že my ty problémy se zásobami máme menší než oni, jo? Tak, tady jsme dobili tyhle ty ostrovky, paráda. Což samozřejmě zase navyšuje dosah našich lodí aspoň o trochu, teda... No. Máme přístup přes tyhle ty přístavy? Snad máme, ne? Máme! Nechci, že nám to nenavýšilo moc dosah lodí. Jsem teda čekal, jestli trošku víc pomůžeme. Tak kdybychom se ještě mohli vylodit. Teďka se potřebujeme dostat až sem na Bermudy. A tam nedošáhneme. No, jako začnete plánovat invazi, která ale zatím není uskutečnitelná. A co je týče námořnictva, my budeme potřebovat nějak oddělit od těch našich lodí takový lodě, které mají větší dosah. Neměly by větší dosah ty supermoderní torpédoborce, na kterých pracujeme? Na tom to chvilku potrvá, protože oni jsou samozřejmě docela nároční, no. Taky by to chtělo konečně dobít zpátky Baleáry. Tam stále máme nepřátelskou základnu, ha. A s tím si nějak poradíme. Dobrý, tady jsme osvobodili Makedonii, která je taky s náma. Ty těch jejich jednotek, co tady je v obklíčení? Oni tady, v té horní části, mají takových... Myslím si, že minimálně 50 jednotek, které jsou všechny v obklíčení, takže to ještě dorazíme a tím právě uzavřeme dnešní díl, dnešní pokračování, který si myslím, že opět bylo velice úspěšné. Tam je ještě přístav, dobíte ho někdo, no tak. Ten přístav potřebujeme. Ne, už utíkají tam tač. No tak dělejte. Já si, že to spojenci dobijou, ale bohužel ne, tak tam pošleme naše jednotky, že jo. Ty to zvládnou taky. No, nějaké jednotky ho tam tač oni stáhnou, ale nebude to zdaleka všechno. Spousty toho ztratili, 100% spousty toho ztratili. Až je ztráci, to vidíte, jak tam naskakují ty přilbičky. No, paráda, tak to bychom měli. Takže tady to máme konečně zajištěný, to znamená, že teďka jakoby tato naše armáda bude hlídat Tady dále jako postup do Řecka. A tahle armáda, která dorazila, bude hlídat cestu směrem do Turecka. Je to nějaký rozbitý, ty frontové linie. Proč? My máme průchod přes Turecko, tak to napravíme. A teďka už ty frontové linie půjde udělat normálně. Paráda. No ovšem útok směrem do Turecka. S tím, že budeme osvobodit naše spojenci, kteří už teda tak mají nějaký území zpátky, tak ten útok dáme až příště, společně s dobytím vlastně zbytku Řecka a snad si tady tak nějak vyřešíme příště i Baleárské ostrovy a hlavně doufáme se příště přiblížíme k tomu, abychom se dostali přímo do Ameriky. Přímo na východní pobřeží. Snad to vyjde, uvidíme. Budeme potřebovat, že jo, nejdřív dostat se na Bermudy a pak už dosáhneme určitě kam budeme chtít. Dneska to ale z tohoto pokračování bude všechno. Taky máme v záloze 11 atomovek mimochodem, příště možná využijeme. Já doufám, že se vám dnešní pokračování z Hearts of Ironu líbilo, protože pokud ano, tak tohle video rozhodně nezapomeňte hodnotit palcem nahoru, hoďte tam ten like, uděláte mi tím velikou radost. Pokud byste mě chtěli podpořit, dejte odběr, nebo tohle video můžete sdílet, a nebo se můžete přidat k našim členům, možná rovnou dokonce k našim sponzorům. Samozřejmě velké díky pro všechny sponzory, ale celkově pro všechny členy. Opravdu děkuji za vaši pravidelnou podporu. Napište mi nějaký super komentáře, já si jako vždycky pročtu a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího pokračování. Zatím se mějte a zatím, čau!